Krásný dobrý den, já tě hrozně moc vítám u dnešního videa, u kterého doufám, že bude velmi stručné a rychlé. Dneska jsem otevřela ráno telefon a zjistila jsem, že mi YouTube maže většinu mých videí, což je pro mě hrozně smutný. Je to vlastně kvůli tomu, že YouTube v poslední době omezuje už nejenom obsah jako takový, ale třeba i slovní vyjádření. Takže pokud já tady vám budu představovat životní příběh nějakého zločince, u kterého došlo vlastně k nějakému zločinu, tak vlastně ta platforma to vyhodnotí jako nějakou negativní zkušenost. Dokonce mi přišly maily jako fakt úplně vtipný, protože ta platforma vůbec nepochopila, o co mi jako tady jde, že představuju prostě zločince. Ale to nevadí, já to rozhodně tady tyhle šílený umělé inteligenci, která to v dnešní době už vyhodnocuje, nemám vůbec za zlý, ba naopak, myslím si, že je to potřeba, ale vyhodnocuje to špatně. Já jsem se rozhodla, že tyhle takto vyhodnocené videa budu předělávat, dám tam nějakou cenzuru, aby nedocházelo k tomu opětovnému problému. Chci tě tím poprosit, pokud tohleto video vidíš, tak tady nezapomeň na kanále dát like, odběr, cokoliv. Prostě všechno pomůže k tomu, aby jsme zase tady s tím kanálem naskočili na vlnu. A je fajn prostě mít tady lajky. V poslední době jsem tady vůbec nic nepřidávala taky, ani na TikTok, ani vlastně vůbec nikam, což mě hrozně mrzí. Na druhou stranu mě se toho teďka v životě stalo tolik, že bych jako neměnila. A na druhou stranu tady právě jsem tohleto zanedbávala a moc mě to mrzí a chtěla bych to napravit, takže určitě počítám s tím, že se teďka budu tady této platformě věnovat o to víc. Z komentářů jsem mimochodem zjistila, už je to samozřejmě od samého počátku tady tohoto kanálu, že si myslí lidé, že mám tady ten kanál zmonetizovaný, nebo co ještě víc, že mám spoustu peněz z TikToku, protože tam mám nějaké čísla, to vůbec není pravda. TikTok je v podstatě platforma, která je odměňovaná pomocí dárků. Pokud ten sledovatel nebo ten divák nepošle nějaký dárek, tak mám vlastně smůlu. Takže je to takový, že to děláte jako za free, protože je to fakt úplně zadarmo, takže tím, že ten divák to má zadarmo, tak ten samozřejmě tvůrce taky nic nedostává většinou a tady na YouTube tak je všechno úplně zadarmo. Nikdy jsem nechtěla, aby sledující museli platit za nějaký obsah, abych to dával za nějaký paywall, prostě to nemá pro mě v tuto chvíli smysl za první tím contentem, tam ještě jakoby nejsme. A až se budu fakticky jistá, tak třeba někdy v budoucnu, ale na druhou stranu teďka v tuhletu chvíli ani náhodou, mě to ani nenapadne. Myslím si, že to není adekvátní. A ještě jedna věc, ten kanál není zmonetizovaný. Vytvořit nějaký video, který je obsahově někde, opravdu trvá minimálně 4 dny. Jednak si najít všechny ty informace, abych vlastně všechno věděla tak, jak bylo, abych si to opravdu ověřila z různých zdrojů a podobně. Takže potom, když koukáte tady na YouTube na nějaký dlouhý video, ať už nějaký životní příběh nějakého zločince nebo oběti, tak skutečně se jedná o spoustu hodin času v pozadí. Takže to není jenom těch 15 minut, který to trvá to video. Takže jenom tak pro upřesnění. Doufám teda, že v budoucnu mi už takhle hrozně moc YouTube mazat videa nebudou. Jinak tak jako mimochodem, tak mi nevzali ani odvolání, takže je to hodně zajímavý, jakým způsobem teďka je tenhle ten problém vyhodnocovaný a myslím si, že to určitě není dobře, protože jako já jsem rozhodně neudělala nic špatně, jenom prostě některá slova už na YouTube nepatří a nikdy patřit nebudou, takže to je asi všechno k tomu videu a myslím si, že se uvidíme u dalšího videa, snad doufám co nejdřív, ať už tato dlouhá pauza konečně je pryč. Tak jo, měj se krásně a ahoj. Mám nový nechty mimochodem. Ahoj!